Dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme grilovat, ale budeme grilovat něco speciálního a není to maso. Je to bílý italský chleba, ale pozor, ten chleba je plněný takový dobrůdkama. On se krásně nafoukne. Helejte, a pro mě je to možná největší radost ukrojit si takhle nějaký kus toho chleba, k tomu mít víno a popíjet to tady v zahradě. Hejte, já úplně to miluju tohle. Recept je extrémně jednoduchý, poté jdem rychle to připravit. A jako ingredience budeme potřebovat kynutý těsto. Hejte, já jsem vám udělal před pár let opravdu nejchutnější těsto, co může být. Je to těsto na pizza. A já do toho dávám jogurt, který je velice důležitý pro chuť, a taky dávám extra panenský olivový olej. Znamená, já vám dneska to nebudu znovu dělat, tady máte odkaz, podívejte se na to, velice jednoduchý, každý to zvládne a hlavně každý to chválí. To znamená, tady já jsem tohle začal, dívejte se, jak mi to vykunulo, to znamená, je to super a tohle budeme potřebovat. A teď já to plním, ten chleba, já to plním. A já dneska vám udělám dva druhy, a ten první já do toho dávám, tohle je sluncem sušený rajčata. Já jsem vám taky udělal video, jak se dělá sluncem sušený rajčata a odkaz na to máte tady. A hlavně teď, jak bude léto, tak musíme hledat ty dny, kdy bude 35 stupňů, to je jako perfektní na to ta teplota. A rajčata jsou lecení v létě a to uděláme a vydrží to celý rok, to znamená, to je tady a já jsem to jenom namočil do olej, aby trochu jako bylo to jemnější. A tady mám čerstvý rozmarin ze zahrady a protože já mám rád tuhle kombinace. Rajčata, oni jsou trochu kyselí a ten rozmarin. A druhou, kterou vám udělám, je plněná pancetta a pancetta je italská slanina, kterou jsem nakrájil na malinký kousky a osmažil jenom v pánvi pomalu na malinký oheň a já jsem jenom tady vzal to osmažený, ale nedal jsem do toho ten tuk, jo? To znamená, to jsem vyndal. A samozřejmě vy můžete použít jakoukoliv slaninu máte doma, nebo i tu uzenou slaninu, já jsem vám ukázal, jak se dělá uzená slanina, to tak je velice dobrý v tím samozřejmě, když to má ještě uzenou chuť. Ale tohle nejsou jediný dvě možnosti, já vám řeknu, jaký já taky dělám, aby se vám inspiroval, například já dělám, velice dobrý je hermelín, a brusinky, jenom brusinky namočím trochu, aby se nabobtnaly, aby byly měkký a pak to udělám do toho. Druhý je niva a sušený švestky, to taky je bombastický, velice dobrý. A třetí, co dělám, je gruyère sýr se šunkou, nakrájím na malinký kousky, to taky úplně chutná suprově. A taky, co je velice dobrý, samozřejmě, jsou olivy, ale já s olivama vždycky dávám čerstvou bylinku a to je tymián, jo? To míchám tyhle dva a mě to chutná perfektně. Ale samozřejmě je to taky na vás, aby vy jste zkusili, co máte rádi a uvidíte, že například nějaká kombinace chutná pro vaše rodinu víc. A to je všechno! Jediná příprava, co tady jsem udělal, jsem nakrájil na malinký kousky ten rozmarín a na menší kousky ty rajčata. A trochu jenom jedna lžíce olej, tohle jsem dal olivový olej a jsem to takhle jenom zamíchal a mám to hotový, tato směs. A teď jdu na to těsto, vyndáme folii, tu folii nevyhodíme, ono se to nelepí na to, teď. Tohle těsto kynulo cca hodinu a půl a tím pádem se to jako zdvojnásobilo možná krát dva a půl, jo? Abyste věděli kdy. Ale furt je to to první kynutí, jo? Znamená, teď já to takhle trochu schodím. Já jsem dal olej podle tam ten video, aby se to nelepilo, to znamená, to máme přesně podle ten video. A teď tady já tohle rozdělím. Jestli to bude lepit, já přidám trochu olej, aby se mi to nelepilo, jo? Tak,
A teď udám takovej obdélník a rozpůlím to. Tohle mi vyjde na 4 ty italský chleby, jo? V půli takhle nejdřív to rozříznu. A zase ještě jednou půlku udělám. Přibližně. Ono, co je na tom super, že to není přesný, jo? Aby to nevypadalo úplně udělaný továrnou, jo? A teď přidám trochu zase olej, aby mi to nelepilo. A teď já udělám takovej obdélník, jo? Podívejte se, obdélník. Placatej, takhle rukama to dělám. A dám sem tuhle směs. Nesmíte šetřit, protože to je, co na tom je dobrý, jo? A teď já to nějak zamíchám, to těsto zase, to znamená, já to udělám nejdřív takhle. Tak, takhle. Budu to překládat, jo? A zase udělám z toho takovej obdélník. Tady jsem to zamíchal, jo, budeme to dělat, překládat tak, aby jsme to co nejvíc zamíchali. A já tady dám cca 25 cm dlouhý a jenom se snažte nakonec, aby cokoliv vykukuje z toho, co je vevnitř, radši to dejte dovnitř toho těsta, protože ono potom, až to dáme na ten grill, tak se to bude pálit. Znamená, zkuste to takhle dát a tady mám pečicí papír a já tohle zdvihnu a dám to na ten pečicí papír, jo. A teď, co já dělám, já rovnou tohle dám na pizza kámen. Já používám pizza kámen, protože kdyby jsem použil plech, tak ono může se to spálit ze spoda. Znamená, ten kámen je lepší a já to takhle dám na to. Ten kámen stojí cca 200 korun, jo, není to nic drahýho. Na to jsem dal olej. A to je proto, že já teď ještě na to dám stretch folie, aby mi to nevyschlo. Já nechci, aby se udělala suchá kůra nahoře. Teď to musíme dát někam, aby to vykynulo po druhý. Ta typické to druhý kynutí vezme pouze, záleží, 20 až 30 minut, ale dneska, jak je slunečno, tak já to dám zrovna na slunce. A to taky půjde velice rychle, jo? Protože s teplem to jde rychlejš. Podívejte se, jak to vypadá. Tohle je superový. Krásně to nafouklo. A teď já jenom vyndám ta stretch folie. Samozřejmě, jak je olej tam, tak se na to nenalepila. A dívejte se, tohle je krása, to je přesně, jak já to chci. Já tohle dám na grill, ale pozor, v tím grill je jenom jedna podmínka. Nesmí to být přímý oheň. To znamená, já u mě na grill například budu dělat oheň tady a tohle budu dávat vpravo, kde není oheň. A půlka cesty potom to zase otočím, protože ono se to bude líp dělat tam, kde je víc oheň a já to otočím, aby se to dělalo z obou stran, jo? Znamená, každý grill má jeho specialitu, to znamená, tady musíte znát váš grill dobře, to znamená, pozor, aby se vám to nespálilo ze spoda, tak určitě musí to být nepřímo oheň. Já vždycky to dávám do grill, ale ten grill je vyplej, je studený. A potom, až tohle dám do toho, tak pak to zapnu. A důvod za tom je, že jak pomalu to horko bude se dělat v tím grilu, tak ono to pomáhá ještě, aby to kynutí pokračovalo nahoru, jo? To znamená, kdyby jsem to dal do už horké grill, tak ono udělá to rovnou takovou kůru a zastaví to kynutí. A já co taky udělám, dřív než to hodím do ten grill, na to stříknu trochu vodu, že já nechci, aby se udělala kůra ze začátku, já furt chci, aby to kynulo. A ještě jednu věc udělám, to je proto, že grill má hlavně oheň ze spoda a já chci, aby to bylo z nahoře zlatý, tak tady jsem vzal žloudek, jsem to zamíchal a trošku to natřeme,
jenom aby to bylo takový do zlata. Ještě pomáhá jeden krok, a to je, že vezmeme takovou žiletku, to už jsem vám ukazoval, že žiletka taková ta stará, a ona je velice jako sharp, a já udělám takový řezy, linky jenom, a to zase pomáhá, aby to kynutí šlo nahoru a ne například do boku. Já jenom vysvětlím můj grill, já mám 6 hořáků a já zapnu 3 hořáky vpravo a ty vlevo nezapnu, jo? Podívejte se, jak to vypadá! Podívejte se, jak to krásný, úplně suprový, zvenku chřupavý, vevnitř takhle plný. Hlejte, já jsem to dělal na 200 stupňů, nepřímý oheň v grilu, jo? To znamená, to je důležité, abyste věděli, jak to udělat, aby vám to vyšlo takhle. A typicky v létě, já tohle úplně miluju, já vezmu extra panenský olivový olej, naleju to do talíř, k tomu taky dám trochu, tohle je balzamický krém, jo, takový sladký, kyselý a hustý, to je super, a trochu sůl a pepř, a do toho já to namočím a piju to s vínem. Hejte, nic nemůže být lepší než tohle. Já vám určitě tohle doporučuji, abyste to zkusili u vás doma. Zkuste, jakou chuť vy máte rádi. Já jsem vám dělal tady 2 možnosti, ale můžete zkusit jakýkoliv chcete. A nezapomeňte mi napsat a mi dát ještě lajka. A já se na vás budu těšit zase příště s novým videem. Já si myslím, že tenhle moment je nespravedlivý, jo? Že vy se jenom díváte a já to ochutnávám. Já musím jeden den vás všechny pozvat, abyste přišli sem a to ochutnali se mnou, protože to chutná opravdu bombasticky. Ale musíme to ověřit. Tak já tady takhle ukrojím kus. Já začnu s těma rajčatama, jo? To bude super. To se namáčí takhle do ten olej. Už teď jako mám takovou chuť na to. Tak a kousnu. To je tak dobrý, opravdu, hejte, jako opravdu. Já si myslím, už nic chutnějšího nemůže být. Ten chleba, no to je úžasný, to opravdu. Tam je cítit ten rozmarín, ale teď taky chytnete ty sušený rajčata. A oni jsou kyselí. A teď to všechno skloubíte s tím olejem. A on je extra panenský olivový olej, trochu sůl, trochu pepř. To je tak super, tak super. Já to ještě jednou takhle budu dipovat do toho. Salut!